Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu stavby modelu Iron Man Mark III toho legendárního obleku Tonyho Starka od D'Agostini. Minule jsme zase pokračovali na té části, jak se tam budou připojovat ty nohy k tomu tělu. V podstatě jsme na ten suspenzor přidali chrániče třísel, složili jsme si oba chrániče těch kyčlí, pak jsme tam měli vlastně zadní část toho bederního brnění, v podstatě zadek, kde jsme dali pár věcí a pak jsme tady ty části ještě s ostatníma částma, které už jsme měli složený, dali dohromady, takže máme další velký kus toho Ironmana, konkrétně čísla 67 až 70. Dneska budeme pokračovat, na tyhle paky jsem se těšil, protože jsou fakt velký, jo. Největší, co tam budou, a pak už to takovýhle velkolepý nebude. Budeme stavět čísla 71 až 74. V podstatě nás tam čeká vlastně, že složíme vnitřní části vlastně těch kyčlí. Pak tam bude něco opravdu zajímavého, obrovská část vlastně toho hrudníku, na který umístíme několik detailů, jo. Hlavně se mi tam líbí, že se tam vlastně myslí na to, aby jsme toho Ironmana vůbec nemuseli rozebírat, aby jsme nemuseli tomu Ironmanovi rozebírat tu hruď, tak tam vlastně udělali, že tam přijde zezadu vlastně toho hrudníku takovej kontejner, kde vlastně bude tyčka, která nám bude vlastně zapínat a vypínat ten reaktor. To se mi líbí, to je fakt, myslím, že hodně dobře vymyšlený. Jo. Takže to by bylo ke stavbě. Ještě k dárkům. Kdo zvolil prémium, tak dojazila další část toho podstavce, ale ten my tady neřešíme, protože na ten jsem vám udělal samostatnou sérii. Dojazil další pořadač, akorát se tam vyskytnul takový problém, že když jsem tam tady ty čtyři čísla dal, tak mi tam zůstalo místo pouze jenom na jeden, takže za chvilku budu řešit, kam s tím ostatníma číslama, než je budu mít kam dát, protože tady to nějakou prostě dobu trvá, nemají to vychytaný jako u toho Shelbyho a u toho Artyho, že prostě vždycky, když tam vždycky, když vlastně skončíte jeden vlastně ten pořadač, tak v následující zásilce vám vlastně dojazí další. Takže tady si nějakou dobu počkáme, že se mi ty čísla budou prostě válet. No a když jsme u těch časopisů, tak ty samozřejmě dojazily taky, ve kterých jsou události a komiksové odkazy. Takže to by bylo k časopisu vlastně na úvod všechno. Takže já už bych to nezdržoval a půjdeme se podívat na samotnou stavbu. Tak, tady máme obsah číslo 71 Ironmana. Tak co tady máme? Máme tady vlastně druhou půlku toho pracovního podstavce, nějaký spojovací části, a další části vlastně toho spodního, jak jsme dělali minule, tak tady to už by měly být vnitřní části vlastně těch kyčlí, jo. A tady máme ty hlavice těch kyčelních kloubů a tady to je taková spojovací část, co přijde jako Ironmanovi takhle mezi nohama. Takže tady ty divy jsou pochopitelně všechny plastový a nezapomněl, mám tady vlastně jeden pytle s šroubkama. To je potěšující. Tak, čím začneme? Začneme vlastně tady těma spojovacíma částma. Tady těma částma vlastně těch... Tady ten jediný díl, ten vlastně vám takhle tady ukážu, ale ten jediný díl vlastně nepotřebuju, jo. Si teda ty kyčle vyndám teda. Tak. A ty šroubky. Tak. Tady ty díly zatím teda nepotřebuju. Ale jediné, co ještě potřebuju, tak to jsou vlastně ty části z těch kyčlí, takovýhle jako prstínky, jo. Takže tohle to nepotřebuju. A první řadě, co musím udělat, že si musím srovnat levej a pravej, jo. Ten levej poznáte, protože je tady víc takovýhle, jakoby, těch míst na šroubování, jo. A ten pravej je vlastně, že tady je jenom vlastně pár těch otvorů, jo, takže rozstřídím si to na levej a pravej, jo. Tady ta hlavice by tady někde měla být.
označená, aspoň to teda říkali, že by tady teda měla být označená, ale já tady nikde žádný označení nevidím, takže vypadá, že ty hlavice jsou asi zřejmě univerzální. Tady to jsou tady ty kroužky. A když se tady podíváte, tak tady je takhle označení, jo. L jako pravej a L jako levej, takže si je takhle tak takhle rozstřídím. Jo, a začnu teda s tím levým. Jo, a v první řadě vezmu takhle tady ten kloub. Jo, tu hlavici a takhle to sem takhle jenom provlíknu a takhle to sem jenom dám, jo, teď se. Jo, takže vezmu takhle ten kloub, jo, takhle tu hlavici, takhle ji sem umístím. Otočím si to, doufám, že se mi to nerozpadne, jo. Tady na těch dvou místech to vlastně přišroubuju. Zkusím to rukou, protože ty magnetické šroubováky už mají něco za sebou. Jakmile jsem to tady přišel, vidíte, že mi to drží, takže tady to už bude v pohodě snad. Myslel jsem, že bude fungovat, takže zase teďka druhej. Dotáhnu ještě tady ten. Hotovo. No a teď tady tím samým způsobem udělám ten druhej kloub. Zase takhle vezmu ten kyčelní kloub a tu hlavici takhle ji protáhnu. Zase si vezmu tady ten druhý kus. Jo, otočím si to a zase tady na dvou místech to zase přišroubuju. Dotáhnu. Teď vezmu další šroub. Zase to pořádně teda přitáhnu. Tak já teda ještě přitáhnu ten druhej teda. Máme ty klouby takhle vlastně hotový. Jo, ty vnitřní části, ono by to ve finále mělo přijít asi nějak takhle, jo, by potom ve finále takhle měly přijít do sebe, jo. Je to dobře vidět. Jo, takhle by potom ta sestava měla vypadat, až to bude složený, jestli je to dobře vidět. Takhle by ta sestava potom měla ke konci vypadat, zatím je to jenom takhle. Jo, takže to si dám na stranu. To máme složený. Teď vlastně tady si vlastně vezmu tady ty části s tou druhou částí vlastně toho stojanu, si to teda vyndám. Tak. Tady mám ještě ty spojovací části. Tady to jsou stojny. Jsem zapomněl původu říct a tady jsou ty spojovací. Tomu samozřejmě potřebuju takhle tu druhou půlku, jo. Takhle jsme měli minulé, takhle by to mělo vypadat, vidíte, vypadá to krásně, zase nám to kompletně dělá vlastně logo toho Ironmana, tu masku, takže já to vlastně takhle otočím, jo, takhle to mám otočený, takhle to dám zase k sobě a tady využiju tady ty spojky, co jsou tady a tím to vlastně na každý straně vlastně takhle zajistím. Tak jako to mám zajištěný. Teď si vlastně vezmu takhle ty stojny. Jo, takhle jednu po druhém sem takhle naskládám. Jo, zároveň mi to bude stát a zároveň to bude vlastně držet. Jsou takhle akorát čtyři. A každý na dvou místech je vlastně přišroubu. Každou na dvou místech. Tak, třeba tady.
půlku za sebou. To ještě tady dotáhnu, vysychá, ale myslím, že dobrý. To se jenom plast, nemusíme to přehánět. Tak, to byla vlastně poslední část tady z té stavby. Jo. A takhle máme celý takhle ten podstavec, jo. A tady máme vlastně ty základy těch kyčí tady s tou částí, takže to je vlastně tady z té části stavby vlastně všechno. Tak, tady máme obsah číslo 72. Tak, a tady máme przninu něco úplně jiného. Jo, máme tady vlastně další část, což je ten vlastně ten hrudník, takováhle velká, mohutná kovová část toho hrudníku. Jo, která je fakt krásně detailní, sice potom, až tam přijdete, ostatní brně nějak bude vidět. Pak tady máme vlastně kalíšek na umístění vlastně toho obloukového reaktoru. Takovouhle tyčku, která nám bude potom sloužit, že vlastně zvenku to budeme moc zapínat, aby jsme nemuseli furt rozebírat ten pancíř. To je takováhle destička k té tyčce. Samozřejmě máme tady další spojovací materiál, tady jsou takhle šroubky a máme tady vlastně další část toho pracovního postavce. To jsou vlastně takhle ty tyčky, jo. Bude tyče kovový, jo. Taková páska, aby jsme to potom na konci mohli olepit. A takovýhle spojovací vlastně čepy. Týma to pak spojíme. Tak. Tady ty části zatím nepotřebuji toho pracovního podstavce. Potřebuji zatím jenom ten hrudník. A tady takhle v podstatě, tady ta část je kovová, to vidíte. Vezmu takhle ten, takhle si to otočím. A takhle sem vložím vlastně ten kalíšek. A tady jsou takový pomocní čepy. Já to musím vlastně umístit tak, aby mi to vycházelo na díry a pokud možno všechny ty části musí být vlastně zakrytý. Takže takhle asi jo, když to takhle přesně zapadne, tak to poznáte, že vlastně takhle je to všechno přesně takhle zakrytý. Jo. A tady na dvou těch místech to přišroubujeme dvěma šroubkama, jo, vždycky je tam o jeden navíc, jo, takže ten mi takhle nevypad a vezmu si vlastně šroubovák, zkusím zase ten magnetický a tady, jak jsem říkal, tady, jo, tady jeden. Je to kov a plast, kdyby to náhodou nešlo, tak doporučuji povolit, aby se to prořízlo, anebo v jiném případě, kdyby opravdu to nešlo, tak stačí vzít nějaký olej a vlastně si tam trošku stříknout. Vezmu druhý šroubovák. Jednoduše to dotáhnu. Se nemusím moc, aby mi to neprsklo. Jenom aby to drželo. Až je to přechytím tady takhle. A to fakt drží, není zapotřebí to nějak moc utahovat. Jo? Jenom aby to vlastně drželo. Máme to takhle spojený a teď vlastně vezmu takhle tu
tyčku a takhle to vlastně zevnitř takhle protáhnu jenom, jo, takhle přesně, jestli to je dobře vidět, tak takhle abyste to udělali a jednoduše takhle to sem vlastně takhle položím a na dvou místech to přišroubuju, tak já si to odložím takhle, mi to nedrží, já jsem zapomněl zase připravit šroubky a vezmu si ty šroubky, ten druhý typ, ty IPčka a na dvou těch místech to vlastně přichytím definitivně. Tak, takhle to sem takhle vložím, znova. Takhle by to mělo vypadat a na dvou místech to jsem takhle přišroubuju. Tak nám drží tak. No a takhle když to otočím, tak vlastně takhle, když to budu mačkat, tak takhle by se mi to tady mělo a tady by mi to vlastně mělo takhle zapínat ten mechanismus. Mělo by to tak fungovat. Ten vlastně ten vypínač je vykoluje, takže by to takhle mělo fungovat. Tak. No a já si to vlastně rovnou můžu takhle vyzkoušet, ono se to samo nabízí. Takže tady mám ještě takhle ten obloukový reaktor. A vlastně já ho sem takhle vložím. A vidíte to? Teďka takhle vlastně udělá, tak udělá vlastně tohle. Jo, takhle to funguje, takže já ho tam takhle vlastně můžu ponechat. Nebylo to v návodě, ale tady se to samo o sobě navízalo. Takže takhle máme ten hrudník, jo, dáme si ho na sténu a jdeme pokračovat tady na té tyčce. A první řadě, co tady vlastně udělám, to je vlastně úplně jednoduchý, takhle to vezmu. To se sadí, měl by tady být takový pomocný čep zevnitř, musím se podívat. Jo, tady je takováhle dráška, jestli to bude dobře vidět. Takový výřez a ten by mi měl tady takhle zapadnout. Tak, jo. A teď vlastně přijde čas na ty čepy tady ty. Jo, mám vždycky od De Augustine navíc. Jeden mi zbyde, takže já si jeden takhle schovám. A měl bych to tady takhle spojit. Si na to vezmu kleštičky. A druhý. A tady to musí nějak nechce. Ještě teda zkusíme. Já to líp neudělám. Tak, máme to spojený, jo. No a teď vlastně vezmu tu část, která je tady a tomu by měla stačit jenom jedna tady, myslím, že jenom jedna tady ta lepenka. A měl bych vlastně olepit tady ten konec. Musím se snažit, aby to bylo přesně tady. To nám potom pomůže, až to budeme zasazovat takhle do toho samotného podstavce, jo. Tak, tohle to jsou vlastně části tady z té stavby. Tady má dál zatím teďka v této chvíli zatím pokračovat nebudem. To až v té další části, takže tohle to je vlastně tady z té části vlastně všechno. Tak, tady máme obsah číslo 73. To už zase není tak velký balení, ale dílku je tady dost. Máme takovýhle pásky, které se vlastně nalepí na ty tady k těm kleštičkám, které jsou tady rozloženy, ty jsou kovové. Je to proto, aby se nepoškodil ten model. Pak je to taková pružina, pak tady samozřejmě dělo takové nákrčníku. Takovýhle dva stříbrný detaily a tady ta část to přijde vlastně na krk. Tyhle ty díly jsou všechny plastové, jenom ty vlastně ty kleštičky, ty jsou jediný kovové. Takže já takhle si napřed vytáhnu ty části, které teďka budu dávat dohromady. To znamená tady ten nákrčník, tady tenhle ten červený díl toho na ten krk. Jo.
Tak. No, to bude. Jo. No. Postupně následující vezmu vlastně tady ten jeden detail. Jo, jestli tam ta, ono by se tam jinak dát ani neměl. Jo. Tak přijde takhle. A takhle přijde takhle ten druhý. Takhle budou potom přimontovaný. Jo. Takže napřed vezmu takhle tady ten jeden. Jo. Takhle si to otočím. A tady jsou vlastně na dvou místech. Tohle se to přimontuje. Takhle drží, jo, abyste to viděli. To jsou tyhle ty, jo, takže potřebuji dva na každou stranu. Takže si to takhle otočím. Jo. Tak. A druhý. Jenom aby to drželo. Tak. No a tady ten vlastně takhle z té druhé strany. Jo. Krátně teda mezi, že tady ty dílky jsou plastový, mohli je taky udělat kovový, protože to je nejvíc ikonický vlastně, co je na tom modelu. Jako na tom obleku toho, na tom obleku toho Ironmana. Protože oni vlastně, když to točili, tak tohleto, tahle tenhle ten límec byl vlastně, to byl jediný kovovej vlastně část toho, co tam na sobě měl tenhle to, Tony, jakoby představitel Tonyho Starka. Zbytek se takzvaně vytvářel na počítači, jo, takže tohleto bylo vlastně to, co měl na krku, tak to vlastně bylo jediná pevná část, co tam byla, jo. Hlavně mechanická, která se hodně dobře hejbala, jo. A mám to takhle přemontovaný, jo, takhle to vypadá, fakt docela pěkný detail. No a vlastně nezbývá mi nic jiného, než vlastně to takhle posadit na ten krk, jo. Tady jsou taky výstupky, ty pacičky, a tady jsou taky výřezy, takže když to takhle sem takhle umístím. Tak mi to tady zapadne, že tady jsou taky packy, takhle si to takhle připravím. A tady na dvou místech to přišroubu zase těma stejnýma šroubama. Tak to dotáhnu, jo. Jsem takhle dám ten druhý. Jo, bacha na to, oni jsou, aby vám nevyšly křivo, oni jsou tady ty díly takový jako trošku na křivo. Jo, takže tak. A jednoduše to dotáhnu. Krásně spojený a nezbývá mi nic jiného, než takhle vzít ten hrudník a tak tady je nahoře to sem takhle vložit, jo, takhle by mi to tady mělo přesně takhle zapadnout, jo. Jo, takhle by mi to takhle tady mělo zapadnout, já si to otočím a tady na těch dvou místech, aby mi přesně seděly dílky, tak tady to přišroubuju. Máme to přimontovaný, takhle to krásně vypadá, jo. Jo, já tam zase můžu dát vlastně zase ten obloukový reaktor, jo. Sice to není v návodu, ale proč by tam nemohl být, takže si dám takhle na stranu. A teď přichází řada na vlastně montování tady těch kleštiček. A
než ty kleštičky dáme dohromady, tak tady si vlastně vlepíme tady tu molitanovou pásku dovnitř těch kleštiček, jo, takhle úplně jednoduše. Snažím se nějak principálně, aby to bylo ve prostředí, hlavně vevnitř, jo. Jo, takhle nějak, aby to takhle bylo, jo. A to samý vlastně udělám ještě z druhé strany těch samotných kleštiček, tak. Kdyby se vám to nepovedlo, tak ještě tady máte náhradní, jo? Tady ty pevný, jo, tady ty pevnou část těch kleštiček a vložím tam tu pružinu. Vlastně takže takhle bych ji se měl umístit, do té dojážky by mi zapadnula takhle jedna ta pružina. Teď vlastně vezmu ty kleštičky a takhle se vlastně umístím. A zase to musím udělat tak, aby mi tady vlastně aby do té dášky vlastně zapadla ta druhá část té pružiny. Jo? Zapadlo mi to, než byste to viděli. A měl bych to přišroubovat, tuším, tady těma GMkama, tady těma tím šroubem s takovou velkou hlavou. Takhle mělo vlastně fungovat. Jo, to je celý princip těch, aby tam držel krásně ten aromen. No a teď vlastně bych měl vlastně tohleto umístit vlastně tímhle tím nahoru a měli by se dostat do třetí a do čtvrtý pozice. Tak, tady zhruba jestli dobře vidět, tak tady bych to takhle měl umístit, jo. No to přesně, tak a teď to otočím, jo. A měl bych využít ten poslední typ šroubů, což je tady to KM-ko. A tady to na těch místech vlastně přimontovat, takže jeden. Tak. Poslední. No. A teď vlastně potřebuju tu poslední část, co tady mám, a to je vlastně ta základna. A jestli to bude dobře vidět, tak takhle akorát bych to sem takhle měl dát. Jo, nevím jak to uvidíte, já to zkusím ještě udělat takhle, abyste to viděli líp. Jo. Takhle se ten star udělal, takhle vypadá, takže ten star máme takhle hotový, nevím jak to bude dobře vypadat takhle vypadat, jo. Takže to byl poslední krok, co bylo tady v té části stavby, takže už máme tady ty další dvě části vlastně hotové. Jo, takže máme vlastně ten podstavec a tady vlastně celou tady tu část toho hrudníku. Takže to je z tady té části stavby vlastně všechno. Tady máme obsah číslo 74, což je vlastně poslední tady v té stavbě. Je to vlastně jeden takovejhle plastový díl toho vnitřního části toho brnění na tom hrudníku, jo, a jeden takhle, jeden druh šroubku. Ten díl je teda plastovej, škoda, že teda není kovovej, ale jenom plastovej. Potřebuji vlastně tady tu část hrudníku, co jsme dělali. Takhle jednoduše, já to teda zkusím ještě pro vás ještě jednou, takhle jednoduše, to sem takhle umístím. Vidíte, jak to nádherně vypadá, jak to nádherně oživilo vlastně tady tu černou, jo, tady ta stříbrná, jo, takhle to krásně sedí, teď to otočím a tady nevím, jestli to bude dobře vidět, jo, tak tady jsou čtyři otvory, na který to vlastně přišoubu vlastně k sobě. Tady těma šroubkama, naštěstí u tohohle byl výjimečně jeden druh, takže jsem si ho nemusel dopředu připravovat, jo. Jsou 4, je jich tam 5, vždycky do Augustina tam vždycky dává o jeden navíc. Tak. A jak
jak jsem říkal, tady na těch čtyřech místech to vlastně přišoubu k sobě. Jak to vlastně spojil. Třeba tady. Ještě tady, začnu tady nahoře, aby se mi to jako srovnalo. Tak. Kabel změnu tady dole. Takhle, abyste to dobře viděli, můžu tam zase vložit takhle ten obvolkový reaktor. Jo, a zase ho můžu takhle hezky rozsvítit, jestli je to dobře vidět. No. Tak, tohle mám rozsvícený, jo. No už je zasnutý, to je. Tak. Takhle si to takhle tady nechám, jo. A teď tady zkusím nějak se porovnat to tady, abyste viděli, co jsme všechno teďka skládali. Jo. Jestli to bude dobře vidět, tak tady mám takhle celý ten podstavec s těma kleštičkama, jo. A tady ještě ta plastová část s tím pičlím a tím tříslům, jo. Takhle vidět, jo, ten podstavec. Ještě zkusím, aby se takhle viděli, jo. Se to takhle viděli, ty kleštičky, jo, takže takhle. Bohužel nemůže to líp desadit, jo, takže tady máme vlastně takhle ten podstavec, který jsme dodělali, a tady těch část, tady ty části, jak jsem říkal, ten hrudník a tady ty části dokončení vlastně poslední části, jedny z poslední části vlastně toho, tý vnitřní, z toho připojenou, co jsme dělali minule. Tak, tohle je vlastně výsledek stavby čísel 71 až 74. Máme tady takový velký kus toho hrudníku, já jsem do něj ještě umístil vlastně ten obloukový reaktor, i když nebyl teda v návodě, jo. A teďka to ovládá, aby se to furt musel rozebírat, tady jsou krásně, tady ty stříbrny, tady je tady ten plastový, teda škoda, že je teda plastový, ale krásně to oživil, to celý černý, jo. Pak tady vlastně máme, jak jsem říkal, tady ty části těch nohou, jo, ty kyčle, a máme tady ten podstavec, ten pracovní. Takže tohle je vlastně z celý stavby, tohle to je vlastně, jak říkám ještě jednou, to je výsledek celý dnešní stavby, takže tohle to je vlastně ze stavby vlastně všechno. Tak jste viděli další část stavby toho Ironmana. Dneska jsme docela hodně pokročili, hodně jsme toho zase postavili. Začali jsme tím, že jsme složili ty vnitřní části těch kyčlí. V podstatě to na tom nic nebylo těžkého, jako já tady si musíte definovat, která je levá a pravá, protože nejsou označený, ale poznáte to tak, že na té pravý není tolik otvorů a tolik výstupků jako na té levý. Akorát k tomu budete zase potřebovat ty části, které jsme už dělali hodně dávno u těch kyčlí, vlastně takový ty kroužky. V podstatě vezmete vlastně tu hlavici toho kloubu, tady se nemusíte bát, že ty jsou obě stejné, jsou označený, takže vezmete tu hlavici, proudíknete to do toho kroužku, necháte to vlastně ve spodu vlastně bude ta hladká strana a potom vlastně vezmete celou tady tu sestavu a vložíte ji vlastně na ten díl toho vnitřku tý kyčle, je tam výřez, takže vám to přesně zapadne, na dva šroubky to přišroubujete. Samý se udělá s tím druhým dílem,
A pak nás tam čekal vlastně druhá půlka toho pracovního podstavce, kde se jednoduše vlastně ty části daly k sobě, daly se tam takový postavek, takový spojky a pak se tam daly takový stojny, jsou celkem čtyři a každá ta stojna se na dvou místech přišroubovala. Pak jsme tam měli zajímavější pak, protože jsme tam měli velikánský kus vlastně toho hrudníku, ten byl celý kovovej, krásně pomalovaný. Začali jsme tím, že jsme tam vlastně umístili takový ten kontejner, musíte ho tam umístit tak, se tam umístil tak, aby všechny zdi zakrýval a zůstali nám tam, aby jsme to mohli krásně přišroubovat. Potom se tam vlastně vzala ta tyčka, která nám bude vlastně zapínat a vypínat ten reaktor. Ta se prodlíkne do té destičky a celá ta sestava se vloží zezadu na ten kontejner a na dva šroubky se to přimontuje. To přimontovalo tak. No a pak se zase pokračovalo na tom podstavci, kde jste vzali tu tyčku, která se skládá ze dvou částí, dali jste to dohromady a pomocí dvou čepů, které u toho byly přibalené, se to spojili. Tady musíte použít vlastně kleště, aby se to se cvakli dohromady. Tak. Pak tam byl ten další pak, kde už se samozřejmě, kde nás čekal vlastně nákrčník, na který se umístily dva takový detaily, který bohužel jsou jenom plastový, nejsou kovový, jo, každý se na dva šroubky přišrouboval. Pak ta sestava se umístila na takový díl, co bude kolem toho krku, jo, a pak celá ta sestava, když se to se všechno smontovalo dvěma šroubkama, pak se celá tady ta sestava umístila vlastně na ten hrudník a přišroubovalo se to vlastně k tomu hrudníku. Tam je nahoře to firmovaný přesně místo, kam to jako zapadne, na dva šroubky se to přišroubovalo. Pak jsme zase pracovali na tom stojanu, kde jsme vlastně smontovali vlastně ty nožtičky, ty kleštičky, které nám budou držet toho Ironmana. Začalo se vlastně tím, aby do vnitřní vlastně do každé té půlky těch nůžek se musí vlepit vlastně takový neonový pásek, aby nedošlo k odření toho Ironmana. To si nesetřeli ten lak. A potom vlastně vezmete tu část, kde jsme vzali tu část, kde byl vlastně ten výstupek, umístili jsme tam tu pružinku. Ta pružinka má takovej jakoby zobáček a ten se musí zadat takový drážky. Pak se tam dá ta druhá půlka těch nůžek. A tam zase povedete to samý, se sedíte to dohromady, zase tam je takový dráška, tam musí jeden druhý zobáček té pružinky zapadnout. A potom, když to máte sesazený, jsme to sesadili, tak jsme tam přišoubovali to takovým krátkým šroubem s takovou velkou plochou hlavou. Potom se to vlastně umístilo na tu tyčku. Tam na té tyčce víte, že jsou otvory, jo, tak druhá, třetí, čtvrtá pozice. Pak jsme to tam přišroubovali pomocí posledního typu štěpů, který u toho byl přibalený. Ještě jsem zapomněl, že tam v jednom dílu bylo, že na tu tyč se musela nalepit taková lepenka, jo, kterou jste vlastně vzali tu tyčku a vložili jste ji do toho stojanu. Pak tam byl ten poslední pak, ve kterém byla jenom jedna část, vlastně takovej vnitřní plát. Rovněž taky nebyl kovový, byl jenom plastový. Ale vypadá to krásně a krásně tu věc oživil. Tak. Výsledek vlastně vypadá takhle, jo. Takhle vypadá celý ten hrudník, jo. Takhle pěkně vypadá hrudník, takhle to pěkně vypadá, jo. Tyhle ty stříbrné detaily, které akorát, škoda, že je to všechno plastový, ale dobře tam vypadá ten obloukový reaktor. Fakt to vypadá dobře, takhle se to zapíná, jestli to teda půjde, jo, protože ono to občas zlobí. Jo, takhle se to zapíná, jo, a takhle se to vypíná. A ta tyčka nám slouží k tomu zapínání, vypínání, aby jsme furt ten obloukový reaktor nemuseli do toho dát. To akorát nebylo v návodu, já jsem ho tam dal, abych viděl, jak to bude vypadat. Tak, to bylo ke stavbě, pak mým dojmům. No, nebylo to zas tak úplně jednoduchý, protože zase mě zlobí ty šroubováky, jo. Kočičky se mi do toho zase chtěly trošku angažovat, hlavně malá Lily. S tím pevným pakem zase tam, když člověk byl trošku pozorný, tam spíš z nepozornosti, ale jinak jako krásně to do sebe šlo, nebyl s tím problém, i když jsem se toho docela bál. Pak ten podstavec, tam akorát jsem měl problém ten, že vlastně ty spojky, ono to v tom obrázku není vidět, takže vy nevíte, jestli to máte nasunout jenom lehce, anebo až dolů, naštěstí jenom, fakt jenom lehce.
se tam spojilo a tam to prošoubování s těma stojnama, to už žádný problém nebyl. Pak s tím hrudníkem ani taky problém nebyl, tam fakt ten tak to krásně zapadne, tam to jenom najde, tam to jenom naštve, takže s tím žádný problém nebyl. Dokonce jste viděli, že se mi fakt líbí to ovládání, které nám bude zapínat, vypínat ten reaktor, že to je fakt dobře vymyšlený. Takže tam nebyl žádný problém, akorát problém byl v tom předposledním paku, když jsem to vlastně to celý složil, přemontoval tam ty detaily a už jsem se to chystal, že to přemontuju vlastně k tomu hrudníku, tak jsem si všiml, že jedna ta tyčka mi připadala prostě, že je nějak blbě sesazená, takže jsem to vlastně vypnul tu kameru, celý jsem to rozebral, celý jsem to znovu sesadil a vlastně celý ten krok, ten, jak když jsem to montoval do toho hrudníku, jsem vlastně celý opakoval. Tak, s tamtím posledním fakt nebyl problém, jo. Jo, je to, vypadá to fakt hezky, když to fakt uděláte dobře, tak to vidíte, vypadá to nádherně, protože vlastně to celý tenhle vlastně povrch oživí. Mě akorát teda vadí, že je to plastový, i když se teda snažili, aby z dálky to působilo, že je to kovový, tak stejně, když se na to podíváte zblízka, tak vám dojde, že to je vlastně jenom vylisovaný plast, který je takhle nastříkaný, aby to působilo, jo, ale nevadí. I když teda zase je to krásně detailní, ale bohužel tam je nevýhoda v tom, že až tam přijde vlastně ta přední část toho hrudního brnění, tak to vlastně vůbec nebude vidět. Fakt jako ten detail je sice hezký, ale potom, co to zakrytujete, tak to vlastně prakticky rozebírat nebudete, takže teda ten detail nikdo neuvidí. Ale dali se s tím záleže, protože když vidíte toho Ironmana, když si to nasazuje, tak jak jasně vidět v detailu, jak se mu to jednotlivě vrství na to tělo, jo, tak pochopitelně asi na to si dali záleže, že třeba budete chtít zkoušet to rozebírat, ale někteří z nás, co to složíme, tak to prakticky pak zase rozkládat nebudeme. No. Ale vypadá to krásně detailně, no. Fakt pěkná práce. Tak, to bylo k tím dojmům. Já se těším na příště, jo, protože příště bychom zase měli pokračovat tady v tom hrudníku. Měli bychom tam umístit vlastně chrániče a krycí části vlastně těch ramen. Pak budeme stavit vlastně takovou tu osu, kde vlastně budou pomocí toho tam budou zavěšeny na to tělo vlastně ty ruce. Takže to bude velmi zajímavý, ale zase ten obsah bude malej, protože tady to byl jeden z největších paků, takže teď už to zase začne chodit po pytličkách jenom, po malých baleních. Takže zase to nebude tak velkolepý, jako to bylo teď, ale v podstatě to bude jenom pár drobností. Tak to bude teda příště, na to se můžete těšit příště a já si myslím, že tohle by mohlo být vlastně na závěr úplně všechno. A já se budu těšit u dalšího dílu stavby Ironmana, tak čus.